Čus párce, já vás vítám u novýho videa. Já doufám, že se vám líbilo nový intro, který vytvořili kluci. Chtěl bych jim taky zároveň hodně moc poděkovat, takže moc krát děkuju Rostovi a Radkovi, který to udělali. Jsem z toho nadšenej, jako jo. Takže to byla jedna z těch věcí, kterou jsem sliboval minule, že bude jako nějaký update, takže to byla jedna z nich. A další věc je ta, já nevím, jestli znáte Patreon, tak hodně lidí okolo mě ho má jako a funguje jim to vcelku. A jelikož mě chodí hodně zpráv v poslední době, jestli mě můžete nějak podpořit, na základě tohohle z toho jsem se rozhodl, že do toho půjdu a vytvořil jsem vlastně Patreon stránku jako pro sebe. Takže kdo by nevěděl, co to je, snažil jsem se tam i vysvětlit. Ve zkratce jde o to, že vlastně podpoříte měsíčně toho tvůrce daného. Takže vymyslel jsem tam, myslím si, zajímavé věci, dostanete vždycky za to něco extra, tak jak by to podle mě mělo být, když už někdo se extra jako rozhoupe k tomu, že by podpořil nějakého tvůrce oblíbeného svého, takže by za to něco podle mě měl vždycky dostat, ještě navíc. Snažil jsem se vymyslet opravdu něco tak, aby to pro vás bylo zajímavé. Chtěl bych tam i rozvinout jako nějakou skalní komunitu jako těch lidí, co koukáte vlastně na videa a jste opravdu takový fanoušci, jakože fakt fanoušci, jako, já nemám rád hodně slovo jako fanoušci, jo, nebo fanoušek, ale asi se to tak tady v tom případě dá už v tom měřítku jako nazvat. Byl bych rád, kdybychom se tam jako mohli chatovat nějakým způsobem, já tam budu dávat nějaký fotky, které nikde jinde nebudou, to samý obsah, různý přístup k videím třeba dřív a tak, takže snažil jsem se to opravdu tak vyšperkovat nějak, aby to pro vás mělo smysl. Takže kdo budete chtít, link máte dole, koukněte se na to, minimálně budu rád, když se na to kouknete. Takže tohle byly takový dvě hlavní novinky, jako dá se říct, ještě pracuji na jedný, to se týká kamery, ale to si zatím ještě nechám pro sebe, protože to celý jako vymýšlím a furt se nemůžu dostat k tomu, aby to fungovalo. Další věc, kterou jsem vám sliboval, tak bylo to, že jsem objednával věci z Německa a mám tady pár nových dílů vlastně tamhle na dvojku, takže jsem sehnal druhý Fisher box na kazety. To jsem chtěl, aby to nebylo prázdný ta konzole. Nevím, jestli když už tam na tom budou takový díly, jaký na tom autě jsou, nebo jaký na tom mám, tak jestli opravdu nemám zainvestovat do toho, abych tam dal ten Votexový panel. Mám ho možnost koupit, ale stojí to nehorázný peníze, takže nevím, zase to auto prostě už bude mít plno věcí takových jakože extra, takže furt nad tím přemýšlím, ale je to hodně hodně peněz, takže furt nevím, asi bych je radši vrazil ještě do podvozku nebo do něčeho takového, ale ještě si to nechám projít hlavou pořádně. Další věc, kterou jsem tady pošéfil, tak je přímo z Classic Parts, tam je řadička. Ona původně tadyhle teda má být jako v tom, jo, v jedničce, ale říkal jsem, než seženu prostě golfový míček s těma vlastně, s těma číslama, tak tam dám zatím tadyhle ten a potom si ho dám do jiného auta prostě. Takže to jsem sehnal. Potom, co bylo absolutně pro mě jako must have, tak to je tohle z toho. To prostě, to jsem musel mít, jo, když mám Vesta jako Westmoreland Front. Další věc, kterou jsem tady teda sehnal, to je taky z klasiku, i Golf GTI nápis, ale to bylo ještě předtím, než jsem sehnal tohle. Takže to mám úplně nový. A to se dostávám k těm emblemům, já jsem to i poslal na Facebook, mám tady když tak na prodej, teda Yeti, ale celou sadu GTD značku, jak přední, tak do blatníků i zadní. Takže kdyby někdo měl zájem, tak je to k mání. Potom tady mám další, to jsem ukazoval, to jsem si dovezl z Ameriky, tak tady mám černý Wolfsburg Edition emblemy a bílý. Takže to potom taky půjde tady na to auto, ale to už jsou takový finální jako vyloženě ty. Takže to bylo jenom, co jsem po dlouhý době zase sehnal na to novýho. Ještě si ukážeme, jak tak nějak zachránit ty GTIčkový lemy. Mám vlastně sadu lemů a je na ní docela dost práce, takže to si myslím, že je taky
jako dost lidí to asi řeší, jak to udělat. Já jsem se na to ptal i na té skupině a pár lidí mi tam poradilo, opravdu to funguje. Já jsem přišel ještě na jiný způsob, takže to bych vám taky v budoucnu ukázal, protože to se bude asi hodit jako hodně lidem, kdo dělají starý auta, protože většinou ty plasty jsou jako fakt poškrábaný. Takže nahradit aspoň nějak podobně tu strukturu, jako dá se to, není to úplně 100%, ale dá se to, jakože opravdu třeba z 2 metrů to nejde poznat a ten, kdo se na to nezaměří, tak jako to, jo, je to prostě dobrý. To si myslím, že bylo hodně moc kecání, takových určitě 5 minut minimálně, no a teďko by tu chtěl nějakou práci, takže mě už je i zima, takže já se jdu zahřát, jdeme sundat tady blatník, protože já se sem nedostanu, tady jak je bouchlej, tak tady je to vlastně jakoby dvojitý. No a já ho celý sundám, vyklepu to a tady to půjde do přefuku, takhle. Takže jdem makat! Tak, postihla mě tady úplně stejná věc jako u jedničky, já to musím takhle posvítit. A jak si můžete všimnout, tak... Ježiši. Jak si můžete všimnout, tak blatník je ještě původní. Tady je teda trošku chycený, ale to není nic vážného. Vidíme, až to sundáme, ale tohleto je teda peklo jako sundat, jo. Blatník mám sundaný. A není to tady úplně nejhorší, klasicky tadyhle to místo a tamhle dole, ale nikdy žádná díra skrz naskrz, i když jsem do toho bouchal jako kladivem, tak nic prostě, takže za to jsem hrozně rád. Takže teď jsem dal odrezovač tady na to, potom přijde možná ještě druhá vrstva odrezovače, až to vyschne, uvidím, co to udělá. Potom přijde Brunox, pak na to přijde základ, no, antikorozní. Takže tak to ošetřím, potom tam dám ještě bosk přes to a bude to, ale auto vypadá takhle a na to, že s tím máme za, teďko to je 5 nebo 6 měsíců? Mám dojem, že 6 měsíců, takže za půl roku, že tady s tím autem chci na Word, tak to je hodně zajímavý, si myslím, jako to. Asi jsem si vzal trošku větší soustíčko, no, ale dáme to, no, asi jako co mi zbývá, jako, že, když už jsem to načal, takže budu se opravdu snažit to dodělat. I když toho není opravdu málo, ještě nevím, jestli jsem to říkal, zjistil jsem tady, že protejká chladič, takže musím nový chladič koupit. Tohle to všechno odstrojím ještě, takže tady de facto nebude nic, jenom motor. No, takže tohle to půjde ještě dolů. Tadyhle to, ty brejle. Ty už mám připravený od vestu, tadyhle si to celý vyčistím, no a rovnou asi i motor, tady vyměním ten, to těsnění u toho karburátoru, to si myslím, že to vyměním rovnou asi potom volej teda, no a celý to očistím, abych se k tomu nemusel tak nějak vracet, nebo minimálně, když bych se k tomu musel vracet, tak ať je to čistý. Pardon, ježiši. No, ale jako vypadá to fakt komicky teda, jako takhle. Takže pro dnešek asi končím, jedu domů a pokračujeme příště. Takže já tady kutím blatníky tam, ten jsem teda sundaval. A teďko jsem tady zkoušel díry na pozičky. Zatím to jde dobře. Teda tadyhle ten moc dobře nešel, než jsem na to přišel, jak to mám udělat, protože na tu pozičku musí prostě díra tady, tady a ještě tady. Takhle to nemá být originál, tadyhle ta díra teda, protože tam by měl být takový plastový ten, ale já jsem to udělal prostě na šroubek. Myslím si, že to vadit ničemu nebude. A chtěl bych poděkovat hodně teda Honzovi Pelechovi, který mi poslal takhle krásný obkreslený blatník, takže jsem si to jenom přiložil vlastně. A podle toho, abych tam byl co nejblíž tomu originálu, jako co je s výřezama, že jo, na ty pozičky, tak abych se tomu přiblížil, tak mám vlastně ten druhý, který jsem dával dohromady. Teď jsem si to naznačil a budu to vyřezávat, normálně přímo čárkou tamhle. To se mi osvědčilo nejvíc teda. Zkoušeli jsme to tátu
flexou takhle říznout, ale ono se to hodně jako, no prostě to jde blbě, tamhle tím to jde daleko líp, i tadyhle to malý. Potom tady na tom blatníku, protože tohle je blatník z modelů s krátkýma nárazníkama, takže tady, když se kouknete tamhle je prostě jinakší to uchycení, takže tady budu muset udělat díru, snad to bude sedět, doufám. Další věc, kterou tady na to musím udělat, když tady to jde vidět, vlastně tadyhle ten na ty novější blatníky na široký, tak má tady kvůli lištám, tak má dvě díry, takže to tady nebudu muset taky udělat. Jinak by to mělo být teda stejně, já doufám, že bude sedět ten nárazník, no uvidíme, no, snad to bude jako sedět, protože tam ten vlastně blatník, ten je pochromaný tady a to prostě nešlo už opravit, no, takže tady ten je i méně zrezlej teda tady, to už jsem dal do plniče, takže teďko to jdu říznout, no a budeme pokračovat dále. Tohle byla opravdu jako rychlovka, když už člověk ví teda jak na to, tak to jde rychle, potom vždycky ta druhá část. Takže to tam sedí fakt jak originál. Tady hele, tak, krásně na dírku a myslím si, že je to dobrý. Teďko teda to zbývá jenom nalakovat už ty blatníky, to budete mít asi v samostatném. Já tady hodím jenom timelapse asi a vy to budete mít v samostatném videu, protože chci dělat video o tom, jak lakovat sprejem. A bude. Jsem tady teda řešil, jak jsem říkal, tak je držák toho blatníku, jelikož tohle to je, já jsem si přinesl ten druhý, má to vypadat takhle, má tam být ten prolis a tím prolisem je vlastně jiný tadyhle ten držák i dole, jo, protože ten tam vůbec není, že? Ten na ten úzký nemá tadyhle tu díru, plus nemá tuhle díru, aby se to chytilo jakoby do kastle nebo kde to tam drží, teď si nespomínám úplně, ale tady to se musí teda předělat, takže ještě mi zbývá vlastně ta díra, nebo vlastně ta tady je, ale asi bude na jinakém místě, teď si nejsem vůbec jistý, teď jsem úplně zmatený, teď bych to musel přeložit k autu. Každopádně jsem tady musel jakoby si navohejbat ten blatník, to jsem normálně tady udělal edíkem a udělal jsem to takhle, tady to prostě obrousím ještě a dám to normálně do plniče a do barvy, no. Takže jde to vyřešit takhle, jako si myslím. Teď mi došlo, že jsem vám absolutně vůbec ani neříkal předtím, já už to tady dělám tak, já nevím, pár dní prostě, a že jsem se pustil teda do čištění toho motoru, už to vypadá trošku k světu, nicméně chci to ještě tady nahoře odstrojit to víko, prostě ošetřit, chci se kouknout dovnitř, no to tady vyměnit to těsnění pod tím karburátorem a tak, tady natří ten krytý převodovky, no prostě je tady toho plno, na co se ještě musí šáhnout, vyčistil jsem komplet
celý vlastně ty nosníky nebo ty kapsy tady. Tady pod baterkou to bylo teda orezlý, ale jenom povrchově, takže to je ošetřený. V pondělí se nechá namíchat barvu a půjde to do barvy takhle tadyhle, takže to bude skoro jako nový. No a teďko tady dělám tohle, no, zadní nápravu a je toho plno. Takže já to jdu teďko donatřít, to vám ještě hodím do timelapse teda, když na tom vlastně není nic zajímavého. A musím teda sehnat tady vlastně držák tý Sahary, no, protože tenhle ten je jako dost... A když není to úplně nejhorší teda jako, čekal jsem to horší, no, a samozřejmě nový chladič musím dát, protože tohle je katastrofa. A on i prochcával, proto tam nebyla skoro žádná voda. Takže to. No, potom tady zatřu tadyhle z ty místečka, co jsem opravoval. No a bude to tak nějak připravený potom, že se to může nastrojovat zpátky. Furt řeším ten podvozek. Asi nakonec klouznu k tomu TAčku, nevím. Chtěl bych teda něco lepšího, ale zase prostě kolikrát s tím zase pojedu, nejezdím s tím furt, jako kdyby tam šel teda jiný motor v budoucnu, tak prostě by se ten podvozek musel tak či tak udělat, takže bych koupil něco jinačí a tady to bych dal na to GTDčko. Takže si myslím, že tady to zatím bude asi nejlepší řešení i v rámci financí, protože je to prostě raketa, jako už, co jsem v tom zase tak úplně se mi nechce. Tak jdeme to teda natřít. Takže párci, pro dnešek mám hotovo a vlastně i asi pro tohle video, takže vy to uvidíte zítra online, pokud to dneska zase na poslední chvíli opět stihnu se stříhat. Takže snad jo. No a vypadá to takhle. Myslím si, že dobrý zatím, ale ještě to není podle mých představ. My se vidíme příště. Sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, na Patreonu. Já se na vás těším u dalšího videa příští týden. Nebo já vlastně zapomínám, vlastně ve středu nebo ve čtvrtek. Takže ve středu nebo ve čtvrtek se vrátíme v čase. No a jinak v neděli, takže ahoj.